Konečně. Cringe. Šest třicet sedm v osm, takže ty vole v 6:10 budu stávat. Radši v 6, vole. Konec stane 7, ty Ne, vole. 10 minut to posune, víš, budík. Ne, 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 to nedělám. Že já ho neslyším potom. Když ho posunu a usnu, vole, tak už ho neslyším. No. Bruch ještě podrví. Označený není. Prdele. Tady je lidí. No se to všechno připoje sem, že? No jsou však, uchyláci. Ty krásu, jak to se tam připojuje. Connected, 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 ty vole, co hovada. Já jsem PVT Fireball, vole. Plukovník, nebo co to je? PVT asi jo, no, plukovník. A tě tady vidím jenom, jenom jako Fireball napsané. Kam jedeš pod Příbram? Blatná, Kasejovice, pak jedu Sušici a nějaký pičoviny okolo. Tu na stadioně. A to jako myslíš, že jestli bychom se tam mohli někde vidět, tak není šance jako. Letecká základna? Zítra to bude fofrek svině. Ty to mám jak nasráno. Takže nás tam mrzkne někde v tom kruhu? Blatno, takže kam bychom mohli letět? Projedu ve 150 km rychlosti a... Letecká základna. Jako ten letecká základna na Šoči? Nešeť. Já vůbec nevím, kam nás to hodí, vole, ale... Do toho kruhu, co tam máš na té mapě. Fakt? Mhm. Jako náhodně, jo? No, prostě někde ti to vykopne. Kam půjdem? Tyva, to je tak blbej pohled, tady ty ksichty zblízka. Co je? Už jedem? Netuším, ale nejradši... Ty vole! Víš, jak se tady rozpliznul. Hele. Já zkusil nějaké město najít. Ty vole. Někam do toho kruhu nás to hodí, jo? Ne, zkusíme tady tu svaku úplně dole, co tady je. Tady je okolo spousta baračků. Kde? Kde? Paka, je to vlevo dole, jak je ten poloostrov tam. Takový. Je tam marker Agela a pod tím je svaka. Já vidím zaros. Nevidím. Hej, ty seš podle mě úplně někde jinde. Seš ve prostředku té mapy? Jo. Dole je poloostrov. Jo, svaka, jo. Ty vole, to je malý jak cip, ale. A tak okolo máš ještě spoustu barašku, že? Jo, tak půjdem tam. Nevím, kde to je. Svaka? Dole. Dole? Když si to úplně oddálíš? Tak je vidět. Tam je takový, jak jsme tam lítěli na... No. Oh shit. Pozdě. No já to nemám označený. Takže nic. To mi taky nebude mít označený. Že tady se nedá označovat na mapě. Ne? Aha. Myslím, že ne. A mi to tam značku udělalo, ty vole? Jo, máš tam značku. Myslím, že mě se zdalo, že tam mám značku. No to jo, jako takhle, ale nevím, jestli beže. Tak já už tak... Když tak prostě pádáme směrem na zem. Zkusíme, no. Necháme se spustit třeba do 8 metrů od toho řepadaku. Příbram je doplatné, je to 40 minut, no to jo. To jako je sice super, ale co? Co z toho? Vrátím si dát 5 litr, jako sponsoring. Jo, takhle. Tak to přijde. To by se sprojel, že ty vole? Asi jo, no. Ty vole, ten má brýle, jak člověk tam je. Backtech. Vybalujem to. Backtech. Já nevím vůbec. Já se neumím, já jsem nehrál nikdy to. Já ani nevím, jestli tady skákáme padák. Jo, skáčet padák. Ty vole. No nemám tu značku, nemám. Já jsem ho otevřel. Já bych počkal ještě. Tady ani nevidí, vlastně vidíš výšku tady na vrchu. Dobrý, já jsem to otevřel. No já tam mám značku, ale nevidím ji na mapě. Ne? Ne. Ani GPSka tu není? Ne. Dobře, já jo, GPSku mám, GPSku mám. Jak se to jmenuje to město? Paka, nebo jak? Svaka. Já jsem skoro úplně dole, ty vole.
Jo, já prostě letím někam, no. Já nevím, z faku nevidím, ani kdyby se posral. Když se koukneš na mapu, je tam ten poloostrov. Už to nejdeš, prostě někam zalejď a... A oddálí si to, pak se tak někde tam máš sejde. Z faka. Jak je Agios Kosmas. Jo, tam. Vlevo úplně, ten cip. Jo. No ale já každopádně nevím. Jo, 103... Jo, aha. Musíš moment. Podle mapy, no. 103, 136, jo. 103 je ta horní? Jo, mi to zaměřuje na mapě, ale vidím. Jo, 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 jo. A jo? Jo, jasně. Tak já jsem jak v poli jak... Jak jsem přistál dole, prčic. Já jsem v poli jako. V poli já jako kokot. Já jsem přistál, kokot. Že? Jo. Mhm. A to je psycho, jak běháš v tom prvním pohledu, to je úplně rozdíl, že na to nejsi zvyklý, že? Mhm. Já chci zavřít padák, vole. Nic, škuci, asi jdem všichni do všech, vole. Že tady se nenajdem. Tamhle auto. Ty vole, letím pro to auto, vole. Já tu mám před sebou nějaký baráček, tak ho lutnu, uvidím, co v něm bude. Ty vole. Já letím pro auto a jedu do faka. Asi. Není v něm nic, ty vole. Tam baráku? Taktická vesta, vole, a... Na to vestcu jdu, vole, takže víte, že vypadám jako kondom, vole. Či se na GPS, jo, já vím, no. Ty psycho, jak běžíš, jak si ten obraz třepe. Mhm. No, no, se mi to dělá špatně, ty vole. Jedu do piče. Tam, kam jsem chtěl přistát, tak tam už někdo běží, že? Ty vole, už to chcípa. O, dva borci běží okolo. Tady frajer, vole. Tady prostě schovaný frajer, nic u sebe nemá, taky nic nemám, tak běžím do řití, že? Mhm. On tady naměřuje prý, run for your life. Běžím, třeba najdu nějaký barak někde. Je to psycho jak cip z tohohle pohledu. Jeho muzeum se to třepe, mám, že se to bolí oči až. Jak na to nejsem zvyklý, ty jo, z toho jo, jo. Pohledu. Ty ve kluci mám full vybavení. Ne. Aha. A možná nějaké zbraně? Kulomet, vole, všechno. Já si se mě prdel. Pistoli, takový hamzák. Medkit, vole. Třeba ten kdo běhá, shit. Nejsi tady u toho baráku v červených těch? Já si teďka chcípnu a běžím nějakou zakladnu, tam bude asi milion z těch lidí. Jo, už se kropí. Já tam na... nahoru. Já nic nemám, já tam na ferovku prostě vběhnu a... No, ještě někdo kropí. Pajere, ty seš kde podle těch souřadnic teda? Prosím tě, jsem... A... 108, 123. Já jsem 148, 97. Jsem v nějakom městě. Poliako, tak to... Poliako. Tak to máš štěstí, že jsi ve městě, ty vole. Já jsem teďka uprostřed pole, ty vole. Jsi taky uprostřed pole, no. Teďka běžím k nějakým budovám a tady asi chcípnu, jo, takže... Tyvo, tady někdo pálí, vole, jak steklej. Já hlavně nevím, kde bude ten kruh, jako. Jsou tu v tom bez šrinky tady v tom? Já nevím vůbec. Jsou tady šrinky, jo. Tyvo, ještě 32 lidí, jo. Kolik jich tady bylo, vole, na začátku do hajzlu? 40. Jdi do prdele. No ta hlava se fakt kolíbá, tyvo. To je humus, že? To je plno nastavení z toho. Vesta, super. To je fajn, tyvo, že mám vestu, jak chci jako zbraň, tyvo. Mám hovno. Granát. Tady je kulomet.
Kristu, dole je v ní hovno. To si zvykneš, to je klasika. To tady normálně pe... To nechci. Typnu někam. Daleko hled mám. To je nějaká policejní vesta. Koupání hlavy, OK. To dá vypnout? No, trošku mi to snížilo, není to tak tragický, ale... Další tak pistole. Chci. Já mám kulomet s jedním zásobníkem, no. Ty, aspoň něco. Mám hovno s jedním zásobníkem. Taky máš aspoň něco. Jo, no. Tady lootuju, vole, že mi stalo až blbě. Super, mám retardovanou helmu, jo. Mám budu dobrý TRč. Tu bílou, jo, máš. Aha. Jak šoutovku furt si asi nechám, ty vole. Jako suvenír. Tady ty samé vesty, žádné náboje, ty vole. Čudné, že? Jo, no. Další zbraň. Tady jsem byl, ne? Ne. Další medkit. Mají medkit má? To je prase. Mám všechno, ty vole. Jsem plně vybaven do boje, jako. V jakém jsi v městě? Poliako. Polit mi ptako. Dívoň, ty metky, ty nevím, jestli budou... Ty vole. Já jsem u nějaké si továrny, ty vole. To je jenom zanechaný hadry, ty vole, ty základní, a všecko je to vylutovat. Nějaká vesta, ne? Nějakou šplouchačku. A? Za 10 minut až, jo? Mhm. Mazec. Ne, hele, už je to, já jsem na kraji. Ty vole, to bude na těch polích, jo? Já jsem vevnitř, dobrý. Tak to si ze mě děláš prdel. Konečně. Ty vole, bombardace hned u mě. Podívám, kde jsem teda. Já jsem úplně mimo, hej. Počkej, tak já nejsem Poliaku. Já jsem Teris. Hej, a vy vidíte ty svoje značky přes tu mapu? 107, 120. Značky nevidím. 107, 123? Aha, tak já jsem v Terisa. Terisa? Já jsem v poli jako. Fakt? Já vůbec na někam mám běžet do toho středu právě, o to jde. Ty jsi v poli jako? Aha. Já bych se tam mohl vyzvednout. No tady nemám nic, potřebuji nějak něco vzít aspoň. Nemám ještě ani QR, ty. Tak když pojedu tady nahoru, tak tam dojedu. Já mám zbraně. Prostě někam běžím a budu doufat, že běžím do toho kruhu, že? Podle souřadnic. Si najdi, kde seš. Tak v těch barákách nic není. Dá se dokouknout tadyhle do toho baráku. 51 na 95, jo.
Co to je za blbost? Počkej, tady to je. Tyvo, takový vrata. Ty vole, mám svořadnice 151 na 95. No, 151 tady... vlevo. Myslím, že to máš. Tady ty svořadky vůbec nejsou, ty vole, tady je 14, vole. Co? Ty vole. Něco vybuchlo. Jsou tam. Svořadnice. Tě máš na té mapě. Na ty velké. Ne, dej si to s tohlem. A vlevo tam nahoře máš souřadnice. Tak kde jsi? No. No a na té mapě, když jezdíš myší, tak vlevo od té myši nahoře vidíš souřadnice, který máš. Vlevo na tou myší. Ještě zkusit tu? No. Troubím. Jim. Kde jsi v tom poliaku, prosím tě? Počkej, slyším. Chci dělat víc. Jsem tady na hlavní. Jo, počkej, běžím. Nandu, jo, běžím. Stojíš v tém červené, jo? Mhm, já tady. Jo. Běžím zlevo. Jo. Už mě střílí, jo. Jej do prdele. Aha, dobrý. No, jo, odkud, ty vole, nevím vůbec. Jsi mrtvý taky? Já vůbec s těma souřadnicama no, neumím, ty vole. Ten hej, to je v prdeli, vole, na to nemáme, ne, na to nemáme, vole, to. Skill ještě šťávu, vole, to je ranket. To je těžké jak cip. Já s těma souřadnicama vůbec neumím, ty vole. No, to je ono, no. A kde máš, kde jezdíš myši, vole, máš to někde vlevo nějaké souřadnice? Jezdíš po mapě myší? No. A tam máš souřadnice nad tím ukazatelem. Jako to, jo? No do prdele. Až tak.